Milí posluchači, je středa 27.9.2023 a já vás vítám u tohoto programu. Dnes začneme velkým tématem v Itálii a nejenom v Itálii. Tím tématem jsou nelegální migranti. Můžeme doslova říci invaze, organizovaná invaze masivní invaze nelegálních migrantů. Tento týden, přesně 24.9.2023, v tištěném deníku Il Giornale vyšel článek na téma jak nevládní organizace školí migranty prakticky. Tam bylo zjištěno, že je těm migrantům před odjezdem rozdávána jakási příručka. Takže zde tento článek se vyloženě zaměřil na tento fakt. Takže ten titulek zněl: Když to řekneš, nebudeš mít azyl. Tři tečky. Nevládní organizace si takto školí migranty. V rozsáhlé příručce pro migranty, kterou distribuují nevládní organizace, je migrantům poskytováno poradenství, jak získat dávky a azyl v Itálii. Zatímco Itálie a Evropa se snaží čelit odchodům nebo odjezdům, z afrických zemí, aby převzali řízení migrace a odstranili z kontroly obchodníků s lidmi, nevládní organizace vytvářejí příručky, které jim vysvětlují, jak to všechno zvládat těm migrantům. Ve skutečnosti bylo na webovou stránku nevládní organizace Welcome to Europe, Nahráno několik příruček týkajících se různých zemí, ve kterých je každý krok podrobně vysvětlen, a také s chytrými typy mezi tím, co se říká a co se neříká, aby se usnadnilo požádání nebo podání žádosti o azyl. Pro Itálii jsou tyto příručky poměrně podrobné, a částečně je vytvořilo združení Maldúza, jedna z mnoha nevládních organizací bez hranic, tedy neziskovek No Border. V současnosti působí v Palermu a na Lampeduze, kde má také loď na nakládání nebo určenou na nakládání migrantů, která však ještě nevyplula. Takže jaké jsou tam ty rady, teď si to specificky dle tohoto článku, který vyšel, vytištěn v denníku Il Giornale v Itálii 24. 9. 2023, kdyby náhodou chtěl někdo rejpat. Takže první téma je rozebráno. Nedávejte jasně najevo, že jste ekonomický migrant. Ano, to se skutečně píše v té příručce. A k tomu je v novinách vysvětlení, nebo spíše takové zamyšlení. Pomineme-li všechna vysvětlení a dlouhý seznam kontaktů, které jsou poskytovány neregulérním osobám přijíždějícím do Itálie, jsou v těchto průvodcích neboli v příručkách, některé pasáže, které více než jiné prvky zdůrazňují orientaci nevládních organizací. V průvodci vítejte v Itálii, který je zaměřen přímo na cizince, je znepokojující pasáž. Nereagujte na žádné provokace ze strany policie. Textově se nevládní organizace pokoušejí kriminalizovat italskou policii a obvinovat ji z nesprávného jednání vůči nelegálním migrantům přicházejícím do Itálie. Velmi vážné obvinění proti policejním silám, které léta pracovaly na dvě směny a v nedostatečných podmínkách, aby zaručili co nejlepší podmínky pro přijímání nelegálních přistěhovalců, i když je systém přetížený, jak bylo vidět, například jen před pár dny, dá se říct, na Lampedůze. Další. Lži o odchodu a vymaš své stopy. Obchodníci s lidmi tedy učí migranty, aby obcházeli restrikce. A pak je tu tedy tato další rada, která znamená přesné označení akce. Mějte na paměti, že chudoba, ekonomické a nebo ekologické problémy v zemi původu a vaše touha hledat si práci v Itálii nejsou jediné oprávněné důvody, proč žádat o mezinárodní ochranu. Co to znamená? Jakoby by nelegálům radili, ale aniž by to výslovně řekli, aby se neprohlašovali za ekonomické migranty. A nejen to, protože podivnou schodou okolností se v dobách, kdy byla tato příručka distribuována mezi migranty, šířily přesné instrukce. Neříkejte, že jste opustili Tunisko. Neříkejte, že hledáte práci v Evropě. Skryjte obrázky z plavby. Je to náhodný případ? Možná ano. Ale tímto způsobem riskujeme, že díky nevládním organizacím zpřístupníme asilová řízení i těm, kteří na ně nemají nárok protože samotné prohlášení o odjezdu z Libie dává právo na mezinárodní ochranu. A pak je obzvláště obtížné s jistotou určit původ migrantů, vzhledem k tomu, že často ničí své doklady, než se dostanou do Itálie. Takže to pokračuji samozřejmě v překladu tohoto článku, který vyšel v Il Giornale. No, a máme zde tedy další radu. Uveďte nezletilý věk, tedy řekněte, že jste nezletilý. Pak je v těchto příručkách ještě jedna zajímavá pasáž, která se týká nezletilých samozvaných, kteří přijíždějí do Itálie. Již bylo hojně prokázáno, že mnozí z těch, kteří se přihlásí za mladší 18 let, kteří zvěvně necestují s vlastními doklady, i jsou po fyzické prohlídce mnohem starší, tedy dospělí, ale i v tomto případě zůstalo něco nevyřčeného v příručkách sponzorovaných nevládními organizacemi, které evidentně dorazily na africké pobřeží. Je důležité říkat pravdu a prohlašovat, že jste nezletilí? Jako nezletilému cizinci bez doprovodu zákon stanoví, že nemůžeš být na hranicích odmítnut a nemůžeš být vyhoštěn z Itálie. Čteme v brožuře Věnované výhradně nezletilým nebo těm, kteří se za takové prohlásili. Samozřejmě je psáno říci pravdu, ale co ztratí migrant, který se prohlásí za nezletilého a není? Nic. Proto se všechny specifické výhody, které jsou pečlivě vysvětleny, stávají kýženými cíly pro osoby starších. 18 let. Ve skutečnosti, jak bylo vysvětleno, může posouzení v Itálii trvat měsíce nebo roky a každopádně i díky jejich asociacím se můžete v Itálii odvolat a získat další čas. Ve skutečnosti je v několika pasážích brožury zdůrazněno, že i během procesu posuzování věku máte právo zůstat v zařízení pro nezletilé. Ale nejen to, protože pamatujeme i na to, že pokud na konci posuzování, pokud bude na dokladu napsáno, že by vám mohlo být mezi 17 a 19 lety, Tedy nerozhodnete mezi nezletilým a nebo zletilým, musí být prohlášen za nezletilého. Vše doplněno vykřičníkem. Není to přímá pozvánka, ale je jasné, že i ti nad 20 by si tuto cestu mohli vyzkoušet a ještě měsíce či roky využívat výhodných podmínek. Které stát pro nezletilé nabízí. A tak je Itálie i nadále pohádkovou zemí hojnosti, a to díky neziskovkám. Tak a já bych se ještě chtěla vrátit k těm. Nezletilým. Protože článek, o kterém jsme mluvili, byl z 24.9.2023. A já tady mám zprávu ze včera, tedy z úterý 26. září 2023. A tady jsem se podívala například na afáry Italián, ale každopádně o tom psali všechny možné denníky. Název je Migranti. Bude na nezletilých, aby prokázali, že jim není 18 let. Takže to, co bylo v té příručce, by nemuselo už být pravda, ale uvidíme. Například se dál píše, že dospívající budou v centrech s dospělými a ti, kteří budou lhát o svém věku, tak ti budou vyhoštěni. Vláda zasahuje, aby se pokusila vyřešit nouzovou situaci nezletilých migrantů. Exekutiva rozhodla, že dojde pouze k ohlášené restrikci, která obrátí důkazní břemeno na nezletilé, s tím, že od nynějška to budou děti, které budou muset prokázat, že jsou mladší 18 let. Ale také společná centra nezletilých, tedy těch mezi 16 a 18 lety, s dospělými. To je způsob, jak se pokusit vyřešit velký problém přesycení struktur určených k ubytování více než 21 000 nezletilých migrantů, kteří do Itálie dorazili samostatně. Toto je text návrhu bezpečnostní vyhlášky, který bude předložen Radě ministrů ke schválení. V případě, že ve vyhrazených objektech nejsou místa, mohou být děti ve věku 16 až 18 let ubytovány v centrech pro dospělé, i když v samostatném pavilonu. Vzhledem k tomu, že systém přijímání nezletilých v Itálii je totálně nasycený, vláda evidentně uvažuje o řešení problému, namísto rozširování míst pro nezletilé, jak požadovali starostové. Předpokládá se také vyhoštění dětí, které deklarují věk, který se později ukáže nepravdivý, takže toto je velice důležité, protože právě z těch příručkách to vypadalo jako že se jim vlastně nemůže vůbec nic stát a že to prostě můžou zkusit a nakonec když se na to přijde, no tak se vlastně vůbec nic neděje, akorát je prostě přesunou z jednoho baráku třeba na druhý a takže takhle by to už nemuselo být. V ustanovení se také nachází další předčasem oznámené pravidlo, to, které usnadňuje vyhošťování migrantů považovaných za společensky nebezpečné, i když jde o žadatele o azyl nebo dokonce s povolením k dlouhodobému pobytu. Nebo znovu, pokud podléhá preventivním opatřením nebo trestnému řízení. Nyní bude stačit být považován za společensky nebezpečného, aby byl vyloučen nebo byl vyhoštěn na příkaz prefekta. Za účelem zajištění odpovídající úrovně přijímání v hotspotech, v případě významných a blízkých, Příjezdu migrantů na území státu pocházejících z tras Středozemního moře je ministerstvo vnitra oprávněno využít pomoc logistických aktivit pobřežní gardy, tedy návrh nového dekretu o migrantech, který posoudí Rada ministrů. Od roku 2024 do roku 2028 je tedy pro každý rok povolen nábor 100 dobrovolníků do sboru. Pro posílení kontrolních a bezpečnostních zařízení na hlavních italských nádražích se od 1. října zvyšuje kontingent personálu ozbrojených sil operace bezpečné silnice, to jsou ty ozbrojené džípy a vlastně personál se samopalama, které již mnozí viděli v Itálii právě u těch nádraží, ale nejenom tam, ale například i u památek v Římě například, u fontány Trevi a tak dále. Takže to je věc, vlastně, která je v té operaci bezpečné silnice. Takže teď to bude vypadat, že to bude tedy znovu nasazeno tam, kde to minulá vláda stáhla, anebo ještě to bude rozšířeno k jiným nádražím. A bude to tedy do 31. prosince, od 1. října do 31. prosince, by se to tedy mělo, mělo celá ta operace toho navýšení povést o těch dalších 400 jednotek. Tedy návrh nového dekretu o migrantech, který posoudí Rada ministrů. Na realizaci opatření jsou schváleny celkové výdaje ve výši 2,8 milionů eur. Ten návrh měl být podán dnes. 27.9.2023. Samozřejmě již bylo slyšet od různých ochranářů, řeknu to takto, lidských práv a já nevím, co všechno, no z neziskovek, samozřejmě neziskovkářů, že to není možné, aby se děti prostě dávaly společně jako by s dospělými, ale tam bylo jasně řečeno, že to bude ve stejné struktuře, ale třeba to bude v nějakém jiném křídle nebo pavilonu. Dnes jsem k tomu ne Našla nějaký jednoznačný závěr, takže samozřejmě o tom, jak to dopadlo, budete informováni příště. Je tedy velice jasné, že Lega, Salviniho Liga, opravdu tlačí už od začátku na premiérku Melony, aby opravdu tu diplomatickou cestu trošičku jakoby zpřísnila, nebo ne trošičku, ale o dost, samozřejmě, protože. Opravdu nebylo v žádném případě vidět, že by nějaká diplomacie dosáhla kýžených výsledků. A samozřejmě vidíme tuto organizovanou invazi nelegálních migrantů, že opravdu to už nemá obdoby a zase to přesáhlo mnohonásobně čísla z minulých let. A nyní si teda podíváme na ty čísla z ministerstva vnitra v Itálii, jak jsme na tom. Takže ke dnešnímu ránu 27.9.2023 překročilo nelegálním způsobem hranici, ale teď tady mluvíme ovšem pouze přes moře, takže připlulo 133 131 nelegálních migrantů. Minulý rok za stejné období od ledna do 27.9. to bylo 70 320 a v roce 2021 to bylo 45 599. Můžeme tedy říci, že tento měsíc do dnešního rána 27.9.2023 připlulo 18 520 nelegálních migrantů. Minulý měsíc to bylo 25 650 a v červenci to bylo 23 442. A řekneme si, kdo nám tady vede tabulku, tak je to stále Guinea. Po ní je pobřeží Slonoviny, dále Tunisko, Egypt, to je třetí a čtvrté místo, lokality, kam lidi jezdí normálně na dovolenou. Pak je Bangladeš, Burkina Faso, Pákistán, Syrie, Mali, Kamerun a další. Co se týče nezletilých tento rok, tak od ledna tohoto roku do 25. září jich připlulo 11 650. Samozřejmě, co se týče těch dalších čísel po pevnině, no tak to se opravdu úplně všeho nedobereme, protože těch lidí, kteří tady běhají nelegálně a nejsou nikde ani evidovaný, je opravdu spousta a Opravdu i tedy roste strach, protože ty kriminální činy jsou opravdu na denním pořádku. Minule jsme mluvili, toho 22. září, o tom, že Itálie, dle Německa, nerespektuje přijímání dle dublinského systému a bohužel bylo teda řečeno, že dokud se tak nestane, nebudeme přijímat žádný další uprchlíky z Itálie s mechanismem solidarity. Takto Němci udělali na Itálii bubáka a to zopakovala ministrině vnitra, německá ministrině vnitra ve vysílání ZDF minulý týden. Nyní tedy Berlín čekal, až řím, že jak to dopadne, teda nějaké to setkání, aby si teda splnili své závazky. No a dále se jednalo o tom, že teda jako migrace by mohla být rozpouštěcí silou pro Evropskou unii, to řekl Josep Borel, kvůli hlubokým kulturním rozdílům mezi evropskými zeměmi a jejich dlouhodobé neschopnosti dosáhnout společné politiky. A tento vysoký představitel EU pro zahraniční politiku, tedy Josep Borel, na to upozornil v rozhovoru pro Guardian. No a ještě se zmínil, že někteří členové EU mají japonský styl typu: "Nechceme se míchat, nechceme migranty, nechceme přijímat lidi z venčí, chceme naši čistotu." Zdůrazňoval tedy Borel a připomněl, že Evropa potřebuje migranty proti demografickému poklesu, takže tady opravdu se stále vytahuje tato záležitost. No ale nejhorší teda na tom bylo právě ta zpráva z toho Berlína, tedy z Německa, že se bude jaksi asi zřejmě financovat nějaký nevládní sektor pro migranty. A bylo tady napsáno na, třeba na ANCE, na tiskové agentuře, že se blíží půjčka v hodnotě stovek tisíců eur od německé vlády na projekt pomoci migrantům na souši v Itálii a jeden pro nevládní organizaci, která provádí záchranu na moři. Mluvčí německého ministerstva zahraničí, tedy v tom minulém týdnu v pátek, upozornil, aniž by teda upřesnil, O kterých organizacích je řeč? A vlastně to takto napsal na otázky, jako reakci na otázky právě té agentuře ANSA, co se týče toho německého financování nevládních organizací, týkajících se teda záchrany migrantů. No samozřejmě v Itálii z toho byl poprásk, protože v žádném případě o tom neměli ani zdání, co se týče vláda a následovalo samozřejmě okamžitě prohlášení Salviniho, že to je neakceptovatelné, tak to vlastně zvát další migranty, že tady to je prostě pozvánka, pro další migraci, že je to přímo support a nabádání těch nelegálních migrantů, aby se měli, jelikož ta zpráva bude interpretována samozřejmě tak, že tady jsou na ně ty finance, tak hurá, ať jedou a tak dále, takže se to samozřejmě řešilo. No a já musím říct tedy, že je to opravdu o strach, je tady třeba vlakem, já jsem cestovala vlakem v pondělí a je teda fakt, že mě tam opravdu jeden opálený jedinec docela dost štval neustále se ke mně vracel, v tom vlaku žebral a pak se tam různě odrbával, různě tam nadhazoval mikinu, jsem tam si ji zavázal na hlavu a šel znova žebrat, že jo, asi si myslel, že ho nikdo takhle nepozná, nebo já nevím, byl furt nervózní, takže jako si myslím, že byl zřejmě pod vlivem, byl to stoprocentně nějaký severoafričan, takže člověk musel být furt ve střehu a, a to je neustále. Takže opravdu je jich tady hodně. No a co se dozvídám, tak třeba poblíž mého bydliště, tedy v Padově, tam bude další zřízení na jednom jakoby, letišti, kde teda budou i ti nezletilí, i ti druzí. No a prefekt to dal dvěma neziskovkám. No a jedna z těchto neziskovek je stále v soudním řízení, protože nějaké spory, neschody a nějaké zřejmě nějaký biznis, který prováděli v tomto sektoru v jiném regionu v Emilia Romáňa a on jim přesto dá i znovu řízení těch, co budou tady v Padově. No, tak to je opravdu pěkný teda, jak vidíte, je to všechno jeden binec. No a já vám sem dám převzatý pořád krátký, kde Tomio Kamura tento týden vlastně mluví, co se týče tedy Německa a migrantů, že prostě si nepřejeme samozřejmě, aby vojáci cizích států řídili nebo nějakým způsobem zasahovali do řízení vlastně migrace jako takové na našem státě, tady v České republice. A to je důležité téma, protože to je zasahování, vměšování se do našich záležitostí cizím státem. Odmítáme nasazení německých policistů na území České republiky. Zodpovědnost za vysoký počet nelegálních imigrantů nese ministr vnitra Vít Rakušan z Nutí stan, který stále odmítá obnovit kontroly na našich státních hranicích. Situace v oblasti masové nelegální imigrace do Evropy, převážně z Afriky a muslimských zemí, se každým týdnem rapidně zhoršuje. Počty imigrantů jsou už letos dokonce vyšší než v době vrcholu migrační krize v roce 2015. A jenom v Německu jsou odhadovány na 400 000 osob, což je dvojnásobek loňského stavu. Někteří němečtí opoziční politici již veřejně přiznávají, že Německo takto masivní imigraci nezvládne. Německé spolkové ministerstvo vnitra chce dokonce kvůli nefunkčnímu schengenskému systému a složité migrační situaci obnovit stále hraniční kontroly na hranici s Českou republikou a Polskem. Německá ministrině vnitra. Nenci Feserová dokonce v této věci požaduje nasazení německých policistů na našem území. To hnutí SPD naprosto ze zásady odmítá jako nepřijatelné narušení suverenity České republiky. Vnitřní bezpečnost naší země musí zajišťovat výhradně policie České republiky a naši policisté. Vinu a politickou zodpovědnost za vysoký počet nelegálních imigrantů a početnou transitní migraci přes Českou republiku dále do Evropy nese výhradně ministr vnitra a předseda hnutí stan Vít Rakušan, který trvale odmítá obnovit kontroly na našich státních hranicích a celou věc bagatelizuje. Hnutí SPD dlouhodobě požaduje již několik měsíců znovu obnovení ochrany našich státních hranic. Tyto kontroly neměly být nikdy ukončeny a ministr vnitra Vít Rakušan, který neplní své úkoly, a ohrožuje bezpečnost občanů České republiky, měl být dávno z vlády odvolán. No a co se týče dalších událostí v Itálii, tak bylo již všude oznámeno, že zemřel bývalý prezident Giorgio Napoletano. A při té příležitosti se Meloniová střetla s Macronem v Římě, tedy. Na ten pohřeb samozřejmě přijelo mnoho mocností. Diskutovali o potřebě najít nějaké řešení na tu migrační krizi. Byli prý ještě o ekonomických prioritách Evropské unie. Dále se spolu setkají ještě v pátek 29. září na summitu 9 států ze skupiny Euromed. Bude to na Maltě a také 5. a 6. října na samitu Evropského politického společenství ve Španělsku a to tedy bude v Granadě. Co se týče takové dost zvláštní události, která se velice Probírá v Itálii je účast papeže Bergolia na pohřbu Giorge Napoletána, bývalého prezidenta Itálie. A je to zajímavé z toho důvodu, zaprvé Napoletáno byl komunista a on nechtěl mít pohřeb v kostele, takže se tam žádný jeho pohřeb nekonal. Přesto tedy se nechal přivést Bergoglio do síně, kde se konal pohřební obřád a bylo zajímavé tedy to, že on si položil pouze ruku na srdce a neudělal si ani kříž, jako by to znamení kříže a ani jakoby nepožehnal tomu Napolitánovi, jak bývá zvykem. Nicméně je tady tedy velmi rozpoluplná debata v Itálii o tomto. Že jsou takové dva póly. Na jednu stranu, že teda respektoval ten civilní obřad, ten pohřební obřad, který si vybrali z rodiny George Napoletána, s tím, že mu teda tam nějak nežehnal, nebo tam vůbec nějakým způsobem se teda nevyjádřil jako v náboženském slova smyslu, ale na druhou stranu je to zase velká urážka křesťanů. A co si budeme povídat, Italové jsou zvyklí, vyrostli vlastně s tou církví a Cítí takovou tu úctu a když cítí tu úctu, tak většinou se samozřejmě pokřižují. A tak to bývalo i na těch různých civilních obřadech, nebo zkrátka, když chtěli před nějakou obětí nebo mrtvým vyjádřit úctu, tak se pokřižovali. Je velice zvláštní, že papež to neudělal a je to teda opravdu velká diskuze jako jak je toto vlastně možné že on který reprezentuje jako nejvyšší představení vlastně církev tak i když by dejme tomu nepožehnal ostatním tak ale on v té myšlence vlastně na neboštíka, že se nepokřižoval, tak to bylo opravdu velice zvláštní. Takže o tom se samozřejmě mluví, píše se o tom a je to opravdu velice zvláštní, zajímavé a když si vezmeme teda tu figuru jeho jako toho představitele, tak i vlastně smutné, protože se to zdá, že jakoby si nevážil i toho svého Úřadu. A nyní ještě krátký záznam. Je to převzatý pořád z YouTube, z profilu Tomia Okamury, který byl publikován dnes, 27.9.2023, a mluví tam o návrhu, který se týká vlastně vlády. Která navrhuje obludnou změť daní a odvodů. Takže mimo migrantů se na nás ještě valí například v České republice změť daní a odvodů, ale více vám již o tom řekne Tomio Okamura v záznamu. Já jsem avizoval uh, před otevřením rozpravy, tak nyní v rozpravě tedy. Uh, načítám svůj návrh na opakování druhého čtení, to znamená o návrhu, který podávám, se bude hlasovat, protože prostě ten návrh Fialovy vlády je neuvěřitelný paskvil, je to obludná změť daní a odvodů, která vytáhne zcela bezpředmětně, zcela bezdůvodně z kapes občanů 100 miliard korun navíc přestože úspory lze bez problémů dělat na tom, aby se omezily ty zbytečné platby do zahraničí a samozřejmě i další zbytné výdaje, aniž by se zvyšovaly daně občanům. My jsme tady minulý pátek, kdy začalo třetí čtení tohoto v úvozovkách konsolidačního balíčku, což je samozřejmě zcela řekl bych zavádějící název, protože to není konsolidační balíček, to je likvidační balíček pro Českou republiku a pro naše občany, tak nám se podařilo tady v pátek zabránit závěrečnému hlasování o tomto rozsáhlém, prudkém a plošném zvýšení daní a odvodů všech typů, které prosazuje fialová vládní pěti koalice. Poslanci SPD podali více než 30 pozměňovacích návrhů, kdy bojujeme za to, abychom zachovali životní úroveň českých občanů a firem a nepoškozovali je tak, jako to plánuje Fialová vláda. SPD navrhuje například zachovat daň z nemovitosti v současné výši. Navrhujeme nerušit školkovné. Navrhujeme nerušit daňové slevy na manžela manželku na pracujícího studenta. Navrhujeme nezvyšovat sociální odvody živnostníkům navrhujeme nesnižovat příjmy obcí a krajů, jelikož obce a kraje z těch peněz financují zdravotní, sociální služby, školy, opravy silnic a tak dále. Navrhujeme také zachovat daňové osvobození státní podpory stavebního spoření i zaměstnaneckých i zaměstnických benefitů a řadu dalších věcí na podporu slušných a pracujících občanů. A samozřejmě navrhujeme to zásadní, nezvyšovat daně českým občanům a firmám, to, kde ušetřit, už jsem tady ve svém pátečním vystoupení prezentoval a prezentoval jsem to mnohokrát. Hnutí SPD představilo úspory v řádu 200 až 300 miliard korun, aniž se sáhne na peníze českých občanů a firem. Problém je, že zaprodaná a řekl bych až vlastizrádná fialová vláda to prostě nechce udělat naslibovali jste v Washingtonu, naslibovali jste v Kijevu, naslibovali jste v Bruselu a teď se samozřejmě dostáváte do, do smyčky těch vašich slibů, které samozřejmě vaši věřitelé vás teďka nutí plnit a vy to plníte se servilitou vám vlastní a samozřejmě jste na základě to obětovali české občany a české firmy. S nich jste si udělali takovou dojnou krávu. A tady jenom zdůrazním, že letos si fialová vládní pěti koalice vládní pětikoalice hlasy vládních poslanců, vy jste si zvýšili sami sobě platy poslanců. SPD hlasovalo proti, my jsme naopak navrhovali zamrazení platů a tento můj návrh jste mi zamítli. Takže to si myslím, že je takové nejvíce, nejvíce takové, řekl bych, Průkazné, jakým způsobem vy k tomu přistupujete. Mimochodem, teď se nově k tomu vašemu vládnímu daňovému balíčku vyjádřili i primátoři krajských a statutárních měst. Vládní balíček je likvidační i podle tří čtvrtin primátorů krajských a statutárních měst, kteří proti němu protestují v otevřeném dopise prezidentovi a premiérovi. Prezidentovi je to jedno, jak víme, ten k tomu okrádání občanů mlčí, protože byl podpořen fialou vládní pěti koalicí, takže ten, ten, ten nic neřeší, což je samozřejmě z mého pohledu špatně, protože prezident Pavel měl, podle mého názoru, by měl přestat mlčet a zasáhnout už proti vaší vládní pěti koalici. No a podle primátorů krajských a statutárních měst. V případě schválení toho vašeho daňového balíčku hrozí, že statutární města již nebudou moci dále poskytovat občanům služby přenesené působnosti státní správy. To znamená například matriky, stavební řízení a tak podobně. Tedy ten vládní úzovka, konsolidační balíček, což, jak jsem říkal, to není žádný konsolidační balíček to je pouze parametrické zvýšení daní všem občanům a firmám, abyste mohli utrácet do zahraničí pro potřeby, pro potřeby cizích, nikoliv našich, tak samozřejmě je to úplný paskvil. A my budeme bojovat proti přijetí, proti jeho přijetí tak, aby nebyl ve vládní podobě schválen, aby nebyl účinný od 1. ledna 2024, jak požaduje fialová vláda. My samozřejmě máme ambici být součástí příští vlády a znovu opakuji, že pakli, že tomu tak bude na základě volebního výsledku, tak zrušíme škodlivá, škodlivá nařízení fialové vlády a uděláme zpátky v České republice pořádek tak, aby český občan a Česká republika byla na prvním místě, nikoli v Ukrajina. No a závěrem bych ještě chtěl dodat jeden průzkum. Tohoto vašeho vládního daňového balíku se obává 81 českých občanů. Ano, obávají se oprávněně. Vyplývá to z aktuálního průzkumu společnosti General Investments. Vy jste škodlivá, nekompetentní vláda, která jde proti zájmům drtivé většiny občanů České republiky a já tedy na závěr úplně znovu opakuji, znovu zopakuji ten svůj návrh na opakování druhého čtení a o tomto mém návrhu se bude hlasovat, protože je to takový paskvil, že je potřeba umožnit, aby ten váš návrh se ještě jednou projednal, jeho potřeba dopracovat, je potřeba znovu projednat naše opoziční návrhy, které by konsolidovaly finance a nikoliv. Ten váš daňový balíček, který rozvrací Českou republiku. Děkuji za pozornost. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím. Děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.